Ježiš, mě blbě. Doneste mi nějakou vodu, prosím vás. Vodu, prosím vás. Vodu těl. Děkujem. No. Jsme to včera asi trošku přehnali s Mirkem. A ten nos to byl zbytečný, no. Dík. Máme nějakou vyblitou tu vlajku, ne? Jak Miloš včera. Díky, díky. Kolik zbývá? 2 minuty. Ježiš, to je dlouhý, to je dlouhý. 2 minuty. To mám číst celý? Kdo to psal? Taky Hájek. Ježišmarja, no to je hezký. Minuta. Vážení a milí spoluobčané, nový rok je ta pravá chvíle ke zhodnocení uplynulých 12 měsíců. A jelikož jsem našel na půdě pár medailí po dědovi, rozhodl jsem se jimi ocenit ty nejzásadnější osobnosti roku 2012. Za vrozenou skromnost, za nesmyslnou publikační činnost a za neutuchající smysl pro humor si tento řád nezaslouží nikdo jiný než sám velký Kikina. Jsi jednička. Nejveselější zážitek letošního roku. Nejveselější zážitek. Teda povídat, prosím vás. Nejveselější zážitek, já nevím. Se proslýchá, že nejvhodnějším kandidátem na prezidenta by byl Václav Klaus. A to se musím přiznat, že takhle byla televize a takhle bylo to. A to jsem si jako opravdu začal ze srdce smát. Aktivní. Co nám tady bouchají? Prosím, já se tady zblázním. Já se tady zblázním. Muy buenos días. Quiero en primer lugar dar una cordial. Je ale nutné ocenit i ostatní sportovce. Nejen našeho nejlepšího tenistu a lyžaře. Sport je totiž velmi důležitý pro šíření dobrého jména každé země. A čeští reprezentanti nejenže dělají čest naší republice, ale i českému jazyku. Small problem, 10 kilometers Schuschen. Dort ist Pulverschnee, ist kalt Schnee i meine Ski. Jak se řekne pomaly? Very slowly, slowly, very slowly. 2 kilometers, keine Chance, už 20 sekund und zu spät ich. I am happy today i mein taktik zkusit Schuschen. Did it go as you planned? Next one week i Nordfjellet. Já bych radši, než aby se ptal vy trenére, radši aby se ptali jako tady novináři a to není ten nejhorší, to Petr Svoboda, ten odletěl, jinak ten vůbec neuměl česky. Tak určitě. Konec roku 2012 se nesl v duchu Nostradamovy věštby. Řekl doslova, cituji, z poklidného rána konec přijde, až tančící kůň počet kruhů 9 dosáhne. A to se stalo. Protože Gangnam Style dosáhl miliardy shlídnutí. 9-0. A tak jsem zavolal svým přátelům do Ameriky, ať taky zatančí. A za to mají u mě tady tu krásnou medaili. Pardon? Ale nic se nestalo. Obama Gangnam Style. Gangnam Style. No a svoji verzi mě přímo bombardoval nějaký Áďa. Já mu teda žádné vyznamenání vůbec dát nechtěl, ale přimluvil se za něj jakýsi kouzelník Žito a společně jsme pro něj našli tady tu překrásnou runu. Opa,
je p***ovina tohleto. To říkat nebudu. Tady ještě jste měl tohleto říct. O těch komouších, jo? Ty komunisty, no. To jste se asi p***li, ne? To já vůbec říkat nebudu tohleto. A to je normálně demokratická strana, prosím vás. Ježiš, to je mi úplně jedno, já jsem řekl, že se o nich bavit nebudu a nebudu se o nich bavit. Který jste vynechal úplně. Ty vole, tady tenhle milion bere, vole, 2 miliony berou, nic, ne, já o nich vůbec mluvit nebudu. To je mi úplně jedno, jsou to tragédie prostě, díky nějakým bábodětkům se tam pořád ještě držej, ne? Zlatý komunisti, určitě, vypadněte. Paní Zagorová, je to milá holka, všechno, no ale ona už 3 roky po sobě bere 600 tisíc každý rok. A další, ne 600, milion, 2 miliony berou, Jandové a jiní. Jenom my jsme to platili dosud a to platit nebudem. Ak máme stručně zhodnotit rok 1984, o celého začátku, vy mě zblbnete úplně. Co tady vůbec děláte v tom státě? Proč jste neemigrovali do Ruska nebo do toho na Kubu? Váš názor mě nezajímá. A co, no můj... Váš názor mě nezajímá, jděte někam, ano? Co, kam mami? Tady pracujeme, omlouvám se. No co natáčíte, idiota, do televize? Pane šéf, je demokracie, jestli co? Že je demokracie a i komunisté mají právo na nás. A jak to, že jsem tam nemohl já do televize za něj? Co mi na to řeknete? A vy jste tam chtěl v té No čeho jsem tam jít, no mi tam nepustili vůbec. A co jste tam chtěl říkat? No že jsou to čurci, ne, že mají vyset tyhle ty elit a ne, co tady vůbec? No čo, užívat vulgarismu. Ty máš no ty, komunisto za Dámy a pánové, toto byl poslední díl pořadu Ty trubko. Jestli chcete, aby jsme na jaře zase dál pokračovali, je jen jediná možnost. Lajkujme, komentujme a sdílejme. Na netu máme všechny díly a je jen na nás, jestli si to vymačkáme. Já vám teda gratuluju, ale moc vám to nepřeju. Teda, vy jste si to vymačkal všecko. To vás zbiju ještě. A abychom nekončili se slzou v oku, pustíme si na závěr pár takových politických... Smí se říct v televizi slovo fail? Ano. Pár takových politických failů. Čágo! Ty vole, to je blbý, ne? Kašme kopr jenom. Z důvodu obsahu limonády v hlasovacím zařízení jednoho z kolegů musíme přerušit naše jednání. Vznikl druhý technický problém s vylitou limonádou do hlasovacího zařízení. Vy jste zbabělec. Díky za to, že jste přišli. Pak ještě to, jo, sex, to je velká móda, sex v automobilech, to je úplně konec. To to tam musí být výslovně v zákoně napsáno, že sex se zakazuje, protože to velmi, velmi, velmi vyrušuje. Já teda se o mě říkal, že jsem úplně blbý, a tak ne.